No to, pánové, je to konečně tady. Na tohle to jsem opravdu čekal, až se společně znovu vydáme na zpátek do mé oblíbené hříčky jménem Foxo, neboli simulátoru druhé světové války, kde budeme bojovat po samotných spojenců, neboli koloniálů, proti armádám Vardenů, co jsou Frantíci a Němci dohromady, což je ta nejlepší kombinace. No ale už to nedá nebo a rovnou se vydáme do tohoto komplexního díla. Popravdě jsem, dámy a pánové, vůbec nečekal to, že mi tato hra bude opravdu chybět tak moc. A to kvůli tomu, že jak určitě víte, já jsem velkým fanouškem těchto her, jako je třeba Arma, Hell Let Loose, a nebo také třeba operace Flashpoint, které jsem si užíval jako malý bastard. No a právě v této hře nemáme nic jiného nežli za úkol bojovat po boku našich bratří. A to v misích, které jsou opravdu náročné. A to hlavně kvůli jedné věci. Tato hra je opravdu komplexním simulátorem. Pokud tady chcete něco dobít, anebo získat, musíte to vyrobit. A to znamená, že všechna tato ta munice, dělotřelecké granáty, bazuky a obecně třeba i plenky pro vašeho bratra, který se totálně zesral z toho, jak na něj padá artilérie, jsou potřeba vyrobit. A kvůli tomu je tady i logistika. Pokud jste hráčem těchto her, a milujete právě třeba hraní Eurotrack Simulatoru či Farming Simulatoru nebo Factoria, tak se vám to bude opravdu líbit. A to kvůli tomu, že logistika je fakt zábava. Ono se to jako nezdá, ale pokud po večerech hrajete nějakou logistiku, tak si můžete samozřejmě vydělat nějaké peníze v této hře, za které můžete získávat zkušenosti a v neposlední řadě také i efektivně potom růst v budoucnu třeba na místo kapitána. A to se popravdě dosti vyplatí, protože pokud jste velitelem, kapitánem, tak máte právě velké výhody. Jako možnost mít třeba svoji divizi, rotu a spoustu dalších věcí. A tamhle je máme, dámy a pánové. To je štuk! Ne, to není štuk, to je hecr. Dámy a pánové, vardení mají hecr. No jo, tohle je krásný tank. Tenhle ten tančíček se vyráběl i dokonce v Česku. A je to opravdu velice vynikající dílo pokud chcete mít tank, který není drahý, ale dokáže být docela dost odolný. I když teď se si mohli já dostal ránu dělem, takže ano, povedlo se jim mě zneškodnit, ale to nevadí, my se vrátíme. No, ale jak jsem říkal, tak v té hře musíte všechno teda tím pádem vyrábět. A to znamená, že pokud chcete obsluhovat tyto tanky, musíte je taktéž vyrobit. Dokonce i artillery. Což je docela dost potom sranda, protože hraní za artilerii je prostě prdel. Co si budeme? Pokud jste od někoho 5 kilometrů, pak tam na něj dropnete bombu a vsičte se vám skóre, to je ten nejlepší pocit. Ty vole, to je normálně tankový prapor. Mají tady Hetzer, mají tady PS4 a možná i Tigrash. I když teda Tugr bych teda fakt v tuto chvíli nechce, aby nepřátelé měli. Protože co si budeme, pokud má nepřítel tady tyhle ty tanky, jako třeba Tigr, tak by to byl docela dost velký problém. Ale tam vidím sučko, OK, sučko je docela dost velký průser, kvůli tomu, že tahle technika dokáže být docela dost velice silná a hlavně proti pěchotě. Ale pokud se nám podaří zničit tady tohle, což je vlastně tank podobný Tigru, Panderu, pz 4 tak je popravdě pro nás docela dost tuto chvíli to vyhrané. I když byl bych teda s radostí tady, kdyby se mi podařilo sehnat nějaké to vybavení. Třeba nějakou tu munici nebo lékárničku. Kvůli tomu, že pokud nemáte lékárničky, tak můžete zdechnout. A tamhle vidím Vardena. No pojď sem, ty svině! Ok, podařilo se mi to. Já jsem minul! Jak se mi mohlo podařit minout, sakra? Mám v sobě, mám u sebe opakovačku. Dada ne opakovačku, spíš takovou M14. Ta, ta zbraně prostě zbraň králů. Pokud jí máte, je to skvělý. Jinak jedna věc. Pokud si všimnete tady na zemi, ležej mrtvoly. A tyhle ty mrtvoly jsou mrtvoly vašich vojáků. Obecně. Takže pokud se vám podaří sebrat to vybavení, které tady leží, tak můžete to vodný zpátky do bejsky. A pokud je tam komandér, tak vám řekne, kámo, díky moc, jsem za tebe opravdu happy, děkuji moc krát, tuto chvíli si pomohl našemu družstvu, a vlastně dostanete se do toho, že vám nepřítel, vaše spojenec, řekne, udělal si správnou věc a tím pádem tě odměňuji. Když vás odmění, já ho zabil! Ok, no, pánové, zabil jsem prvního nácka. I když vím, že to jsou, nejsou náckové, ale pro tuto situaci a můj roleplay to prostě náckové budou. I když teda jako za nácky hrajou teda radši. Co si budeme, je to větší sranda. <laughs> no nic, máme tady nějaké vybavení. Co pak tady máme? Máme tady rádio, to se hodí, pokud máte rádio, můžete hlásit nepřátelský pozice. To je za mě fajn věcička ale bych potřeboval medika. No, medik se v tuto chvíli nedostavil, bohužel, ale zjistil jsem jednu věc, jak komunikovat s chatem. Já jsem totiž dlouho tady tu hru nehrál, tím pádem moje komunikační schopnosti jsou na úrovni takového toho muže, který nikdy neviděl ženu. To znamená, že je to docela dost velký pruser. No, ale už se mi to podařilo konečně zjistit, kde to je. Heleme se maska. OK, maska se hodí. Bohužel v tohle že můžete dělat válečné zločiny. A ano, plyn je tady taky. To znamená, že pokud vám se podaří hodit plyn na nepřítele, tak můžete tím pádem doprdele. prdele, já to říkal, já to kurňa říkal. Já to byl granát, OK. To se mi nepodařilo trošičku, ale dojdu si pro výbavu. Jak na to na pánové koukám, tak tuto chvíli nám přijela samotná kavalerie. Máme tady naše milované sůčko, potom je tady náš krombel, i když teda vypadá to spíš jako cruiser a téčko dohromady, ale popravdě je to aspoň něco, co se nám bude v celku hodit. Stejně jako třeba to vybavení, který tady leží v zákopu. O, oh, ano, opakovací puška. Jo, jo, jak já miluju opakovačky. Sice jsou horší v některých ohledech, ale zase jsou docela dost silný. Takže já si tady s radostí vemu. I když mi vypadá to, že to spíš není ta opakovačka, ale bude to ta full auto puška. Ty by to byla ta full auto puška, tak mi dejte rovnou. Já bych ji instantně bral. No nic, musíme teda podpořit naší pěchotu a hlavně samozřejmě naše tanky. Pokud se nám nepodaří je podpořit, bude to průser. A takže, tam máme nepřátelé, můžete vidět, mají dokonce snipery. Což je docela dost velký průser, kvůli tomu, že sniper vás může trefit. Doporučuju, když budete proti sniperovi, nechoďte jak blbec. A ok, I'm down. Medic! I need a medic! Ok, nikdo tady není, žádný medic tady není, no tak to je skvělý. Vypadá to, že nám to nikdo pomůže. Ok, vypadá to, že nám to pomůže. Thank you, medic, thank you. You are really special. Okay, vypadá to na to, že tuto chvíli jsme teda ošetření. To znamená, že můžeme pokračovat v bitvě. Ošetření funguje jednoduše. Pokud vás nepřítel zasáhne, Thank, you medic, thank you. Pokud vás nepřítel zasáhne, tak samozřejmě to znamená pro vás docela dost rychle smrt. Proto je dobrý nápad, dávejte si fakt bacha na ty zatracený snipery. Jsou pro vás něco jako anomálie ve stalkerovi. Nebo skavy s útočnou puškou. A nebo artilerie. Sakra. Vypadá to lidi na to, že tuto chvíli se nám tady stala docela dost velice vtipná záležitost. Trošičku se nám sekly servery a můžete si všimnout, že tady náš nepřítel je takhle zaseklej. Ale podařilo se nám ho zabít. Tím pádem získám jednu, jeden zkušenost nebo něco navíc. To se v celku vyplatilo. <laughs> Takže, tam vidím na přátelé, jich tam fakt hodně. Ale já mám jen u sebe pistolku, přeci jenom ten Colt není zrovna něco, co bych chtěl používat. Je to jako Makarov Tarkov. Prostě je to úplně odpad ale furt je to lepší než nic. Takže zabijeme tam z toho hovado, který mi tady v tuto chvíli dělá problémy. Hlavně kvůli tomu, že to hovado, který tady chodí. Dej mi munici, dej mi náboje, dej mi všecko. Dej mi zlatíčko, všecko, co máš u sebe, protože já tě tady nezachráním. Hlavně tady to typečka. Protože já jsem fakt jako pod palbou, jsem tady uvězněn a to je docela dost velký takže by byl dobrý nápad si tady vzít ty náboje, ale já riskuju jako svině, takže dolů, a co jsi mi tady nechal kámo, dej mi tvoji zbraň, co pak jsi měl, OK, dá pánové, měl u sebe pušku, to je dobrý, tenhle zákop nenechám ležet. Tohle je moje místečko nyní. Tak, ale tam vidím nepřítele. Už se sem zase blížit, ty hovada. Tam jde, tam jde. Ale já ho nemůžu střílet, protože má puška, nemá takový dostřel. Ty vole, já dostal headshot od snipera. Ok, nebo tak tohle jsem nečekal. Začíná, dáme pánové, noc a to znamená, že budeme muset v tuto chvíli si dávat velký bacha, kvůli tomu, že v noci vy nevidíte. Nepřítel může kdykoliv na vás zautočit, pokud nemáte fléry, což jsme v tuto chvíli mohli vidět, že se tady samozřejmě objevili, tak máte šanci, ale pokud nemáte ty fléry tak je to docela dost velký Z jednoduchého prostého důvodu. Fláry fungují tak, že pokud je někde tady dropnete, nebo máte možnost prostě je hodit, tak to udělejte. Z důvodu toho, že pokud hodíte někde fléru, tak i za vidíte, což je za mě úplně vtip, jako dobrá věc a hlavně důležitá věc. Takže doporučuji všema deseti, házejte ty fléry, abyste viděli, kde ty šašci chodí. No a v neposlední zadě je to taky výhoda v jedné věci, můžete být partizán. Což určitě ocení asi každý hráč, jako partizánský akce v téhle hře jsou fakt jako prdel. Možná se na ně podíváme. Hlavně naší skupinkou. Ale ty tankový, ty kráso, vyrobit tančí. Pak to poslat na frontu. Ty vole, to je, to je prasárna potom. Hlavně minomety. Já jsem teda víc jako artilleria boj, protože artilleria je vítězství všeho možného. Přeci jenom jako artilleria, Bosna, Hercegovina. No ale tam vidím, že se si přišel má dílo. Což je docela velký pruser, takže budeme dělat, že tady nejsme. Kvůli tomu, že pokud jsme vyšel, vyběhli nahoru a najednou nás tady uviděl, tak nás ty hovar začnou kropit. A to není fajn. Ty vole chlape, ty jsi Magor. You are bl... Okej, oh, Ok, okay pánové, vypadlo to, že tady v tuto chvíli umřela naše armáda. Ne, jako ne, tak ne, trošičku. No ale... Já tady blídu. Já blídu. Já blídu. Já krvácím. Já krvácím, jak malá fena. Pojď sem, dej mi, dej, dej mi tady zásob. Mě zabil plyn. To je hrozné. Mou na rovinu říct, že tohle jsem fakt jako nečekal, ale že bude až taková tma. To je fakt něco hroznýho. V tu chvíli to připomíná trošičku Silent Hill, co si budeme. Kvůli tomu, že nepřítel je tady úplně skrytý, má 120, které na nás tady šijou. A samozřejmě my máme menší problém s tím, že nevidíme ani na krok. A ta artillerie je zatraceně otravná. Hlavně kvůli tomu, že pokud se někam chcete dostat, tak vás zabije právě tohle. A to nechcete, přeci jenom jako pokud vás zabije něco, co nevidíte, tak no, to není moc randovní. To je, to jako kdybyste stříleli třeba Heimars, nebo stříleli normálně Gustavem a najednou to prostě bylo někam do baráku, no a ne jich cípli, no to prostě to není fér, že jo. Když tady jako válka není fér, takže vracíme se zpátky sem, vypadá to na to, že v tuto chvíli jsou i medici, máme tady sice úplně prdlej zvidění, protože tady není nic vidět, tady je tma jak v prdeli, jak se říká přímo, takže jo, skvělý. A náspoň vidíte, jaký to je. Vidíte, že tahle válka je prostě brutální. Není to jenom o tom, že vidíte a střílíte, ale vidíte, že tam je třeba nepřítel, má zákop, vidíte, že tam je třeba zaseklej a může do něj začít kropit. Ale oni kropejí mě zrovna. Snaží se mě potlačit. Ano, v týhle si můžete používat potlačovací mechaniky, což je úplně skvělý. Já jsem ho zabil tu svině, skoro. Tak padni. Padni chlape do prdele na tu zem, sakra. Hele, tam je věží, tam je věží. Ty se schoval. Jeden bastarde Ok, strefíme tě, pojď Ne, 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 ne mě netrefujte, mě netrefujte Už mě na pane, už mě potlačují Přebíj si tam ten zásobník Jedu, jedu, jedu a hlavně můžete vidět, že to mě jako fakt kropí, snaží se mě potlačovat. I když to jako potlačení není fajn. Já bych tady taky něco říct, jako potlačovat, že to je těžký kulomet jo, to by tak bylo celku fajn. Přece jenom těžký kulomet je těžký kulomet. ale já tady nemám potlačování, já tady nemám nic, prostě já nemůžu nic udělat. Já jsem potlačený těžkou palbou kulometů a samotných zbraní, takže docela. A oni mají tank! Nebo to je Ford? Nebo to je Ford? Přijel nám sem Ford s kulometama, Ok, ale ono, co si budeme, ten Force Skullu tam je taky docela brutální vybavení, jo. No, jako pokud jste vás 12, 15, tak to není zrovna fajn. Ono ta zbraní vás dokáže přepulit na jednu ránu, úplně v pohodě. Takže jo, nechcete, aby vás to No, tak co tady vidím? Nevidím tady nic, krom vybavení, který si tady joinknu, dejte mi tohle, dejte mi tohle, dejte mi tohle a tohle. Proč tohle? Protože to je zákopový bajonet a bajonety se hodí. Jakože fakt bajonet je něco, co vždycky každý ocení. Do prdele, sakra! Neházejte na mě vy granáty, vy svině. Ok, vypadá to na to, že jsem se granát tady byl dropnutý pořádně, ale ne tak moc, abych tady v tu chvíli nevyužil. V náš prospěch. Ale zrovna je tady problém, že já nevidím ani na ten krk. Tam je tank, tam je tank. Jo, tam je tankčky. Ne, to je nějaký vybavení. Ok, tam je vybavení. Takže já bych se tady jako trošičku vzdálil, já jsem si už tady vykradl vybavení, jo. Takže se vrátím zpátky do mýho krásného kopečku, zvaného Zákop. Takže pojď sem, pojď sem do Foxholu. Foxhole je můj nyní a nikoho jiného, takže si tady můžu dělat, co chci. A hlavně mám ten tady zákopáč, takže můžu aspoň kropit nepřítele nebo ho tady bodat. A můžeme zničit ten tank, prdele, tak byste mohli třeba mu zničit pásy, ať se nemůže pohnout. Ale už se klepe. Pokud se ten na klepe, je zničený skoro. Co znamená, že pro nás dobrá věc, jo. Pokud zničíme tank, je to pro nás vítězství. Tanky jsou drahý, tanky jsou náročné výrobou, pokud nevyrábíte celá úplně levný tank, jo? Pokud vyrábíte nějakou sračku, kterou zničí protitanková puška, tak asi jo, to, to, dokážete něco udělat. No, ale pokud do vás, pokud střídíte a ničíte právě třeba tyhle ty těžké tanky, které už k něčemu jsou, tak jako ty už potřebují construction steel a ne klasickou steel, která je právě docela dost potom jednoduchá na výrobu. A hlavně tyhle ty tančíky, které tady jsou, třeba tyhle malý. Hele se, co pak to tady máme, mrtvej krásně, umírá, fricek zasranej. Ty zapte ty kurvy, já potřebuji granát. Já nemám granáty, to mě tak štve, že bych jako potřeboval ten granátíček, víte co, že ten granát nehodí, se hodí, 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 všechno se hodí. Ale hlavně se hodí tady, abych tady zabil tohle bastarda, pojď. Yes, je po něm, ale já taky chcípnu. Ne! jsem mrtev. Nebo ne, jsem mrtev, umírám ve svých zvratkách, blitkách, krvi a... To je hrozné. Ok, dne, pánové, máme tady další pokus. Tenhle ten pokus bude náš poslední a to kvůli tomu, že fakt tý akce tady sice je dost, ale já musím tento let's play potom ukončit. To znamená, že samozřejmě si tady prohledáme nějaký bavení, jestli tady třeba neleží granáty, nějaký ty plynové masky, a hlavně bandáž, protože ta se rozhodí. Přeci jenom bandáže jsou bandáže. Bez nich jsme v prdeli, takže určitě tady krásně půjdeme. Já bych tady strašně rád chtěl jít do té díry, co tady byla, kde jsem bojoval. Tam to někde bylo tam je prostě zábava, jo. Tam je to zábava normálně na Entou. Takže tady máme díru, která nám tady. <laughs> tady máme díru. <laughs> ok, napáne tak to bylo skvělý. Máme tady na pánové díru. Tato díra nám tady pomůže. Toto je díra osudu, takže jdeme dál. A tam vidím čuznu. A ah, fricek! Zemři ty svině! Ok, vypadá to na pánu, že se nám to podařilo. Já tady přežívám jenom tak tak, ale zabil jsem ho. Zabil jsem ho, potvrzený zásah to byl, umírá a v krvi, což je za mě fajn věc. On má tady bazuku, ne, pánové, no jo? Týpeček se tady má normálně, el bazukoš. Tak zkusíme tady doběhnout do zákopu, ať jsme tady krytý. Takže jo, co tady máme? 50 to nepotřebuju. i náboje určitě, jo. Takže tady vidím někoho. Dobře, hodíme granát. Já mám masku, kamaráde, já mám masku. Já ti na to z seru. Takže, jak se tady házely granáty? Spomínám tu trojkou, že jo? Pak to tady člověk jako takhle dropnul někam a ono je to zabilo. Ale mě tady zabila právě kůlka, což je docela dost velký průser. A popravdě medic asi riskovat kvůli mně nebude. Zrovna. Což úplně chápu, co si budeme. OK, no pánové, vypadá to na to, že tuto chvíli jsme zabrali další zákop. A ten zákop je docela dost velice brutální. Na mě kvůli tomu, že tady jsme skrytý, máme tady ale problém trošku jeden a to takový, že oni nás tady dokážou docela dost jednoduše zničit. Takže, medic nás ošetřil, to je za mě fajn, takže co pak máme tam? Tam jsou frickové, oni jsou přímo v tom zákupu před námi, no to jako zákopu, improvizovaném zákopu, správně jo, řečeno. Ale pořád je tam nemůžeme hnat, protože nemáme granáty, nemáme vybavení na to. A to je docela z holky prsu ty pičovinu, jak svině. Takhle, pojď, jdeme pryč vlucu. Zkusíme tady vidět nepřítele. Tamhle, hele, pojď. Zkusím ti trefit. Jo, trefil jsem ho. Trefil jsem ho, dá pánové. Skoro to byl headshot. Skoro to byl headshot, Vy se, jak mravenci, koukejte na to. Tam je v dáli. Medika zkusíme trefit. I když teda zrovna ta moje puška není moc nejpřesnější, přece jenom to je jenom klasická Argentinka což je fakt jako špatná puška, je to spíš taková M14, lomeno M16, i když teda jako není moc dobrá, možná jako, možná je dobrá v některých oledek, ale pořád je to prostě docela dost taková shitty zbraň, kterou vardení nemají, což je fajn, protože by měli Argentinky, tak je to docela dost velký pruser. My máme vlastně semi autopušky, oni mají jenom mají opakovačky. Tak, zkusme střílet do nich, zabijeme ho tam, pojď. Normálně já se nedokážu s tou posranou puškou ani trefit. Ne! Medic! Ok, vypadá nevané na to, že v tuto chvíli okay. se to nedaří. Medic, medic, medic! Potřebuji ošetřit, kámo. Potřebuji ošetřit, Rychla, Rychle, rychle, rychle. Ošetřujte nás! Já potřebuji pomoc! Ok, medic je tady v tuto chvíli. Padlej. Thank you, medic, thank you. Ale vypadá to na to, že v tuto chvíli jsme teda skrytí, takže bychom mohli tady střílet aspoň zabít nějakého toho jednoho Vardena. Jinak dávajte tady tohle vždycky, protože pak tím ošetří, nebo jako dáváte rozkazy a oni jako potom jsou odměňováni ty lidi, což jako je za mě je fajn věcička. Tak, ale tam vidíme přítele, zkusíme ho trefit, mířím mu na hlavu, ho trefím, ale pořád je to něco lepšího, než bych je netrefil, že jo. Grenade! Ok, no, smoke, smoke, je to smoke, je to gas! Ok, jsme bratí. Jsme mrtví. No a pánové, pro tuto epizodu už by to bylo všechcičko. Doufám, že se vám video s samotné hry jménem Foxo líbilo stejně jako mě. Pokud ano, nezapomeňte dát like pod sdílením a pokud se vám líbí content, nezapomeňte odběr a kliknout na zvoneček. Popisku máte nějaké odkazy, určitě se podívejte a pokud budete chtít, můžete to dát pod pomocí členství. Stejně jako člení, členi, ty se hned každý měsíc, za což opravdu moc děkuji. A také děkuji moc krát top donátorům, který jsem tento kanál podporují právě pomocí donatů na samotných streamech. Opravdu moc děkuji. Pokud jste hráči Foxo Zajděte na naší skupinu do našeho Discordu, hrajeme tam, takže určitě tam zajděte. To je všechno, já se loučím a zdarec sranec.